Takže zdar lidi, já vás vítám u mého prvního videa a tohle bude video, jak zapojit bezdrátovou myš na počítač do tabletu. Takže první krok, budeme potřebovat tenhle USB kabel, do něhož se dá zapojit tohle z té myši. Takže takhle to krásně do toho dáme. Tak máme vloženo. Teď si to takhle dáme a vložíme do tabletu. Takhle zapneme myš, což se dělá takhle. Tak máme zapnul myš a teď si jdeme zapnout tablet. Tak, teď vám ukážu, že to není žádný podvod a ten kurzor tam doopravdy je. Takže vidíte ten kurzor, tak to žádný podvod není. Tak zdar a přivítám vás s radostí u dalšího videa.